pak víte, že přibližně kolem 300 to bylo 37, byl koncil, který udělal kanonizaci Bible. To se dělá tak, že se vezme kanon, do toho se dají všechny apokryfní spisy, pak se tam dá ta těžká koule, aby to bylo zatížený, hodně se tam dá střelného prachu, škrtne se a pak se to na dvoře se sbírá, z toho se dá ta Bible dohromady, co zbylo, protože je to asi desetina toho množství. Je zajímavé, že ty apokryfní spisy, které se do Bible nedostaly, jsou nejzajímavější. Jo? A našly se třeba kumuránský spisy esejských a zjistilo se, že ty evangelie byly jinak. Že jsou opravený, jsou scenzurovaný. No, a nám to nevadí, my to máme rádi, cenzuru.